Takže já nahrávám. Jak dlouho se ti to může nahrávat? 3 minuty, 4 minuty. No, to Doufám, že to stihneme. Třeba už zapalujou knoty někde. To je soukromý vrtulník. No. Minutu a nic se neděje. Třeba jde nahrávat víc, já nevím, já jsem nikdy nahrával víc jak 3-4 minuty. Jsi říkal, ale 2 světnice. Dálnice stojí. Sem nic nejezdí. Ale vidíš to? A je to v prdě. Jsem říkal, že to bude raná jak prase. Ty jsi mě řekl, já si podívám na dálnicu, tady jsem viděla hovno, vole, až kors. Však ti říkám, vidíš to, jak se to rozlehá? Jsem viděla kors už jenom. Proč? Říkám, na dálnici. Říkám, dálnice nejezdí, říkám, už. Tak já za to nemůžu, no. Ty jsi debil. Ale to začalo padat a pak se teprve ozvala rana. No. Ty brďo, víš, co budou mít kouř tam v tím barákách? Co spali, tak měli dobrý probuzení. To bylo ještě tak u nás. No to bylo, však se to rozlehalo od vedlejších kopců. No to musí mít dobře podminovaný, když to tak sjelo. To se zesunulo celý, no. Vidíš, že žádný problém to Nedal bych za to moc, že ten prach dojde až k nám. No, to tam doleze. Okno. To tam doleze, to se vsaď. Máme zavřený okno. To, že se má bába, oni od nich to jde pryč. No, to jde do města. To jde do města. A bez toho něco mají v městě. Ale to bylo jako... To bude na tým foťáku vidět, jak to začalo padat a pak se ozvaly rany teprve. Tak to máme po opět. Takové. Bych chtěl, aby ten vítr to odvál, abych tam viděl vlastně, co tam teďka je, no. Ale to bude teďka, jak tam uvidíte díru. Je fakt. Ale tam ten vrtulník už odletěl. Ten je tam. No, ten je tam. Ten malej. A tohle je pořád ten, co tam lítal, jo? No, já jsem musel jít celé červená. A to je civilní policejní vrtulník. To bys tak museli vyhlašovat. To muselo být vyhlašené v rozhlase. A ten vítr se nechce jaksi rozhodně. Poje se, už je to až tam. Otevřený okna. To byl blbej nápad, ale to tam muselo být slyšet u nás. Co se ti to řekne? Jak prase. A zelená světlice. To v tom prachu asi těžko vidět, to bylo nízko ta světlice. Ta červená byla v tým. Vidíš, tam stojí auta, pořád je to zastavený. Tam
stojí auta a tam to už taky zastavuje pomalu. A sem nic nejezdí. Když začnou sem jezdit, tak to bude uvolněný. No, je tam taky prach, tak já si ho 5 minut nahrávání a je to pohoda. No. Už se ten prach trošku mizí, no. Lidi čekají, co uvidí, co tam bude. To si nahrává? Jo. A dá se to pozapamět, to video? Přes internet? Já ho dám na úložku, oni si to stáhnou. Stopají se, ten prach už je tam. A to jde vrchem. A to, co půjde spodem, to nechci vidět, co půjde spodem. Tak co, viděli jste to? Jo, a která podala první, ta u nás nebo ta od nás? Vždycky naráz, že? Všechno spadlo naráz. A my neviděli, jak ten házil ty tomby. A napřed to začalo padat, tak, zesouvat a pak začali rany do toho, že? No, tak to neříká. Na dálnici vidíte, já si třeba na dálnici a vidím to, ale no. Já jsem ti neříkal, ať si díváš na dálnici. No tak se na mě mluví, já se prostě- na to, že řekne na dálnici. Já tam taky čumím. A pak jsem jenom mrknul tam, vidím nejede, tak jsem ti to řekl. Ne, to se musím Podívej se, už tam stojí jenom ta malá budova před komínem, ta nízoučka. A vidíš ty hromady sutí? Tak si tam vlez do auta. Počkej ještě Počkej, chvilku. ne, tata ještě nahrává. Dívej, už před tím komínem je vidět ta přední budova. A za mnou- Ty brďo. Vidíš ty hromady toho, to je vysoký tak jak budovy. Ty hromady té sutí. Podívej se, teď to zahltí celé město. Celé město to zahltí, ten prach. To je nad radnici, teďka je to nad radnici. No ale však je Prah ještě dál, ten první. No. Je tam i radnice. No, červený. To měla být zelená. to nebyla. 8:29. Nahrává. Ale trvalo to dlouho, než to Tata to dá na úlož to rychle, když to bude správně. No první stejně nebudeme. Už je to rychlejší.